Na všechny literatury milovné Plzeňany čeká ve středu 11. května od 18 do 23 hodin Noc literatury. Co si máme pod tímto pojmem představit? V půlhodinových intervalech se budou číst ukázky z knih evropských autorů. Jejichž knihy vyšly v posledních měsících. Ve studijní a vědecké knihovně Plzeňského kraje přímo u nás v budově ve Smetanových sadech bude číst Marek Bolner, redaktor České televize. Naproti nám v městské knihovně bude číst Bronislav Kotík, známý plzeňský herec, a na doběh máte vlastně i měšťanskou besedu, kde bude číst třeba Petr Vizina, také z ČT Art, České televize. Číst se bude ještě například v budově Moving Station na plzeňské zastávce, v družstevní kavárně Incognito nebo v kafé Regner. Letošní ročník je zaměřený především na severskou literaturu. Přímo u nás ve vědecké knihovně si Marek Volner zvolil dánský text, na zastávce se bude číst finská autorka, a další jsou belgické, dánské, norské texty. Celkem se čte na 73 místech, tedy v 73 městech ve 13 zemích Evropy. Čte se ve stejný večer, ve stejný čas, stejná literatura, v tom je ten vtip. A v Plzni se čte tuším čtvrtým rokem, i když ročník už je to desátý. Tentýž večer ale od 21 hodin bude v režii Západočeské univerzity v Plzni, konkrétně Fakulty designu a umění Ladislava Sutnara, promítnut videomapping na budovu právnické fakulty. Videomapping s názvem Maják vědění bude součástí oslav letošních 25. narozenin Západočeské univerzity v Plzni. Videomapping jako takový už vlastně od zadání je na téma čtvrtá průmyslová revoluce a diváci tam budou moct vlastně vidět průřez celou genezí zrodu té čtvrté průmyslové revoluce, to znamená od důležitých momentů 20. století přes nějaké zásadní technické a technologické milníky 21. století a my jim tím mappingem vlastně trošičku ukazujeme, co by mohla být ta čtvrtá průmyslová revoluce, protože jsme na jejím zrodu teprve. Ve čtvrtek 12. května pořádá opět Západočeská univerzita v budově Moving Station druhý ročník obnovených plzeňských rozhovorů. Tentokrát na téma člověk a stroj. Besedovat budou nejen odborníci ze Západočeské univerzity, ale také vědci z univerzity v New Yorku nebo Massachusetts. Pro televizi Plzeňská jednička Marcela Durasová.